takhle krátce po zápase na první dvoru, prvních 30 minut bylo samozřejmě víc pasivních, než jste chtěli. Co se tam stalo? Kde byla ta hlavní příčina? No tak Inter je skvělý mužstvo a my jsme to hráli z toho našeho bloku a oni nám balón moc nepůjčovali a když jsme ho měli, tak jsme o něho zase hrozně rychle přicházeli, tak jako před prvním gólem, kdy to udělali výborně a Jacko to skvěle zakončil a my jsme se tak, jak říkáte, těch 30 minut do ničeho moc nedostali, pak nějaký náznaky, ale celý zápas jsme tahali za kratší konec, nepamatuju si, jestli jsme měli nějakou větší šanci. Jste hráli se třemi stopery, viděl jsem tam hlavně v první půl hodině lehký chaos v defenzivě, vás tam většinou bylo dost, ale jako byste nevěděli, kdo koho mít, nebo bylo to dobrým pohybem Italů? Super pohyb Italů, Brozovic měl každý balón, Dumfries skvěle nabíhal z druhé strany Gosens, takže to prolínání tam bylo. Jacko, Korea, samozřejmě skvělí hráči a nám to dělalo problémy a moc jsme se s tím nevyrovnali. Oni ale měli jenom tu jednu šanci, co si pamatuju, hned z ní dali branku a to se pak těžko ne. Luďku, vy si pamatujete poslední zápasy Viktorky proti týmům, kde hrál Edin Dzeko. Mně se zdá, že je pořád stejně dobrý. No je, no, má, jak se říká, má na nás pivku a jak kdyby viděl, že proti nám dá vždycky gól. Bavili jste se s ním třeba v zápase na tohleto téma? Ne. Jenom jsme se pozdravili a ušli jsme od toho. Převládá velký zklamání nebo pořád jste na vlně toho, že je to Liga mistrů? Jsou to zápasy prakticky za odměnu? Jak říkáte, asi oboje, ale teď po zápase samozřejmě zklamání, protože jsme před domácím publikem toho možná chtěli ukázat trošku víc, protože aspoň tu branku jsme zase chtěli dát a ten výkon samozřejmě taky mohl být lepší. Diváci oceňují váš výkon děkovačkou? Jo, tak to je paráda, je to několikátá Liga mistrů, co tady je, takže oni si to zaslouží. Děkuju. Mějte se.